Nová rada hlavního města představila svoje priority pro nadcházející 4 roky v čele magistrátu. Co se z předvolebních programů podařilo prosadit do programového prohlášení, prozradili lídři jednotlivých seskupení. Pirátské priority, tak jak jsou nastaveny, to znamená rozvoj digitálních služeb pro občany, transparentnost a řešení té krize bydlení, jsou v tom programovém prohlášení zohledněny všechny velice důkladně. Prásobě byla ta, která přinesla vlastně do toho těch programů to zvýšení peněz na školství, to znamená na učiteli i nepedagogické pracovníky. A pak se domnívám, že Prásobě byla nositelem tématu opravy Libeňského mostu a vůbec péče o mosty. Pro nás byla klíčová témata spojena s dopravou, s bydlením a s transparentností. Jak v dopravě, tak v bydlení se naše jaksi návrhy v dokumentu promítli a v té transparentnosti jsem rád, že se podařilo prosadit institut protikorupčního ombudsmana. Doprava, dostupné bydlení a transparentní radnice. Tím by se ve stručnosti dali shrnout priority nového vedení magistrátu. To manko v dopravní infrastruktuře je okolo 20 až 30 miliard korun. V následujících letech se chceme postarat o to, aby bylo spolehnutí na naše mosty a aby za ty 4 roky jsme tu měli alespoň jeden nový most, a to Dvorecký most, a další most byl připravený, a to je Rohanský most z Holešovic do Karlína. Velmi důležité stavět nové tramvajové trati, hlavně trať na Václavské náměstí. Metropolitní plán, dopravní stavby, brownfieldy, bydlení, to je vlastně strašně široký program. A my ty věci musíme nastartovat, udělat pilotní projekty, rozjet ty stavby. Chci, aby Praha se stala nejtransparentnějším městem v Česku, aby byla v této oblasti vzorem nejenom pro ostatní města, ale i pro stát jako celek. Znamená to primárně rozvoj otevřených dat. Nové vedení hlavního města teď vyzývá opozici a městské části, aby programové prohlášení připomínkovali a mohli se tak zapracovat případné změny, třeba i před ustavujícím zastupitelstvem, které je na programu 15. listopadu. Lukáš Kubat, Televize Praha.